Báro, jdeš? No jo, teď už jdu. V klidu, takže mám prostě na rameni, když budu se noc. Dobrý den, posaďte se, prosím. Paní profesorka Liptáková na češtinu je nemocná, takže češtinu mít pravděpodobně nebudem. Tak, co si dáme místo toho? Nám by se hodilo pracovat ty 2 hodiny na školních projektech. Prací na vlastních projektech, no. Dobře, takže kdo tedy odchází pracovat na školní projekt, tak může odejít. Děkuji, nashledanou. Tak co vy dva tady ještě? Vy nemáte žádný školní nebo mimoškolní projekt? Aha, no, dobře. No, tak nějaké domácí úkoly jistě máte nebo něco, tak si to prosím zpracujte, připravte. Já mám ještě spoustu práce. Tak díky, mějte se, nashledanou. Nemáme nikam chodit. Ha? Já jdu jen zavřít dveře. Tak co je? Co? Co by bylo? Tak proč na mě zíráš? Jenom mě překvapilo, že taková šprtka jako ty nemá žádný projekt. Jo, ty máš co říkat. Co ty o tom víš? Tak jsme si docela podobní. My dva si nejsme podobní. Ale tak já tu podobu vidím. Oba jsme tady zavřený. Já se aspoň snažím. To jde vidět, to je velký rozdíl. Myslím, že se půjdu zeptat do mediálu, jestli se tam pro mě nenajde nějaká práce. Nemáme odcházet, ne? Jo, máš pravdu, já počkám do přestávky. Tak povídej. Co umíš? No, Umíš s kamerou, s mikrofonem nebo střih? Mluvit umíš? Ty vole, to bylo rychlejší, než jsem čekal. V pořádku, slečno Pekárková. Kde máte zbytek třídy? Dělají na projektech. A pan učitel mi vlastně říkal. Ano. A co vy? Nějaký projekt jste si už vybrala? Nebo ne? Máte nějaký problém? projekt? Ne, ještě nemám žádný. Žádný vás nezaujal? Ne, teda ano, zaujal, ale já ještě jsem si nevybrala. To se dá pochopit, ale do pátku byste to možná mohla stihnout, co říkáte? Samozřejmě není žádný spěch. Jo, do pátku počkáme, přeci vás nezavřu do sklepa kvůli nějakému projektu. Takže, jak říkám, do pátku, ano? Jo, ano, dobře. Takže až vás něco napadne a přidáte se k něčemu, stavte se za mnou.
Dobře. Tak fajn. Nashledanou. Nashledanou. To nemyslel vážně, že ne? Ne, zavřel by tě do sklepa, abys mu nekazila prestiž. Prestiž? Jdu dělat omeletu, chceš taky? Si prostě casually projíždíš stránky školy. Se snažím najít něco, v čem bych mohla být aspoň trochu užitečná. Ale zatím to vypadá, že jsem spíš úplně nepoužitelná. Tak určitě, zrovna ty dobrá v prvním posledním jsi určitě úplně nepoužitelná. No, technicky zrovna schopná nejsem. Pravda. A to vaření taky není ideální. Haha. A to musí být zrovna technika. No, jakoby ne, ale těch jiných projektů tam moc není. A tak za zkoušku nic nedáš. Stejně nepobírám, jak u toho někdo dokáže sedět celý den. A tak oni dělají i jiné věci, že jo? Teda doufám. Něco pohybového bych tam ocenila. O ano, prosím, nauč ajťáky dělat jogu. Tak určitě. Ne, ale nějaký sportovní klub by nebyl od věci, no. Ale to bych musela všechno domlouvat s ředitelem a s tělocvikářema a schánět na to lidi a možná bych si ještě musela zařídit nějaký kurz. A stejně ani nemám nějaký sport, ve kterém bych tak vynikala. A tak to nevadí, ne? Ne? Se naučíš. Tak dělej, já ti mezi tím udělám něco dobrýho k jídlu. Tak díky.
Čau, nějaká mrtvá. Tak trošku možná. Jsem hledala nějaký projekt, do kterého bych se mohla přidat, ale jak si jsem pohořela. Hele, dej tomu čas. Vy náhodou nikoho nehledáte, co? Hele, myslíš toho robůtka? No, Kuba už tam nikoho nechce přidávat, promiň. Ne, v pohodě, ono to stejně není moje parketa. Já prostě asi jenom počkám, až mi dojde trpělivost a založím si tady třeba kurzy sebeobrany nebo tak něco. Jo, to by mi taky bodlo, hele. No, je taky právě. No, tak mi dej vědět, až to rozjedeš, jo. Tak jo. Mohla bych si nějak zapojit, prosím. Nezlobte se, ale máme plno. Zkuste to někde jinde. Ty se furt ještě snažíš? Baví tě to aspoň? Báro, řeknu ti tajemství. Nikdo ti do sklepa nezavře. Patriku, bylo by fakt tak těžký být aspoň jednou ticho. Tak hezký víkend. Slečno Pekárková, vy někam spěcháte? Pane řediteli, Promiňte, nechtěl jsem vás vystrašit, ale chtěl jsem se zeptat, s tím projektem to nějak dopadlo? ne, totiž. Víte, je to tak trochu škoda. První patru schoda. Domníval jsem se, že když vás kapku popostrčím, že se někam dostaneme. Popravdě u vašeho kolegy Karase jsem si nedělal žádné velké naděje. U vás je mi to ovšem tak trochu líto. Pánové, je vaše. Ne, počkej to, já mám projekt. Počkejte, zadržte, chtěla jste něco říct? Napadlo mě, že bychom mohli založit kurz sebeobrany. Učili bychom se bránit a tak. Já... Sportovní klub. Je 12 minut po čtvrté a vy posloucháte Rádio Dobrého jazzu. Každý týden vám přinášíme novinky ze světa umění a dnes máme tu čest oznámit vám zahájení výstavy mladého umělce Patrika Karase s názvem Ze školního sklepa. Odborníci, kteří výstavu již navštívili, na ní nejvíce vyzdvihují metaforu školního sklepa jakožto pocity studenta omezovaného přísnými pravidly školního systému. Výstavu budete moct navštívit v galerii moderního umění.